Část čtvrtá Osvobození v lese u Ukrivice, U Krivice, která leží 18 km před Čverinem, upozornili skupinu 63 Češek, jak už víme, dva Poláci na tábor českých vězňů ze Sachsenhausenu v nedalekém lese. Ještě teď slyším úlevu v hlase žen, když popisovali setkání s velkou skupinou českých mužů. Muži zde byli krátce, přežili o deset dnů delší a velmi vyčerpávající pochody smrti z koncentračního tábora Sachsenhausen. Ale už byli v provizorním táboře zařízeni. Leco sehnali, byli šikovní, jak ženy říkali. Dokonce si opravili i nalezený nefunkční fotoaparát. A tak se zachovali z těch chvil vzácné fotografie, na kterých se ženy poznávají. Dostali je darem jako vzpomínku. Tady sedím na zemi a jím. Oni nám uvažili, dostal jsem polívku. To už byl prostě jiný pocit. Vyprávěla nám s úsměvem paní Cábová. Muži se hnali také rádio. 5. května jsme slyšeli volání pražského rozhlasu. Přidala se paní Kalibová. A bylo tam mezi vězni dost československých důstojníků a ti byli jak na trní. Několik jich sehnalo kolo a jeli odtamtud domů na kole. Ale to předbíháme. V té době ještě zužili boje, fronta je stále nepřešla. Setkání s lidickými ženami v lese u Kryvice Josef Pekárek z Ostravy byl od 10. ledna 1940 vězněn v koncentračním táboře Sachsenhausen. Na pochod smrti byl vyhnán 20. dubna 1945. Po 14 dnech pochodu došel s dalšími českými vězni do lesa u Kryvice. Svou vzpomínku, která zajímavě doplňuje vyprávění lidických žen, sepsal v říjnu 1966. Je 7 hodin večer dne 2. května 1945 a máme pocit, že jsme se podruhé narodili. Popisuje pan Pekárek chvíle krátce po útěku stráží SS. V jakési naději a zároveň nejistotě, co s námi bude zítra, upravujeme si v lese u Krvice první svobodnou noc a uléháme po asi 300 kilometrech pochodu unavení k spánku a neohlížíme se na frontu přes nás se valící. Později bedlivě sledujeme prchající německé hrdiny, a slídíme po autech, tancích a vozech a vybíráme, co v nich zůstalo ještě k snědku. Máme hrozný hlad. Nad ránem objevil se v lese postřelený kůň a ten nás nasytil. Pak vypravuje o příchodu skupiny českých žen. Za nedlouho došla zpráva, že jsou na blízku i vězenkyně z Ravensbricku a to největší část žen z Lidic. Vzali jsme je pod ochranu, a oni se nás ujali vařením. Nyní nastává teprve jakési vystřízlivění. U tábojáků vstyčuje se naše československá vlajka narychlo ušitá, v lese se ozývá velebně naše hymna, kde domov můj a nad Tatrou sa vlízká. Všechna srdce touží dostat se co nejdříve domů, tam na jich. Slzy kanou potváří i těm nejtvrdším, ale radost ze svobody nebere konce, Veselíme se až do noci. Velebně zní zpěv sestry Šimčíkové z Valašského meziříčí o měsíčku na neby širokém, národní písni střídají básně, a jsme v duchu již doma. Pokračuje náš rozhovor s lidickými ženami. Stanislav Motl ukazuje další fotografii. A byl tam Antonín Zápotocký, tady ho vidím, jak vypadal. No, když jsme se sešli v lese, byl strašně hubený. Tak on byl šest let ve vězení, špatně mluvil, koktal. Ale co nám nakazoval, že jsme z Československa a když od někud odcházíme, musíme všude nechat pořádek, aby bylo vidět, že tam byli Čechoslováci. Popisuje setkání paní Cábová a doplňuje. A jeho první bylo. Je tady s váma moje máma? Nebyla. Ta taky právě zůstala v tom Ravensbrücku. Ale přežila. Antonín Zápotocký byl už v Sachsenhausenu obrovská autorita. Spolu s dalšími vězni vypravil z provizorního tábora v krvici delegaci nejprve k američanům do Šverinu. Tábor se totiž nacházel pouhých několik kilometrů od demarkační zóny. Delegace se vrátila se zprávou nedobrou, že je tam strašně moc německých vojáků, a mezi těmi američané hledají SSáky. A čili, že civilistům, jako jsme my, se věnovat nemůžou, vysvětlovala paní Kalibová. Vězni jsou tam v nějakém bloku, který hlídají opět němečtí vojáci. Druhé vyjednávání bylo s rudou armádou. Krátce po příchodu žen 2. května je totiž přešla fronta. Tábor se konečně ocitl na území osvobozeném Rudoarmějci. Osvobození Rudou armádou. Baltekania, člen moraskosleské odbojové skupiny Lvice, byl začen v lednu 1943 a vězněn v koncentračních táborech Osvětin, Buchenwald, Dora a nakonec v Ravensbrücku. Byl vyhnán na pochod smrti z koncentračního tábora Ravensbrück 28. dubna 1945. Několik dní před odchodem ještě stále kopali pod dozorem SS kolem tábora zákopy. Svou vzpomínku sepsal v květnu 1970. Popisuje v ní okamžiky po odchodu stráží SS u Károva, asi 45 km od Krivice. Silnice byla od nás vpravo asi 500 metrů. Slyšeli jsme, jak po ní jezdí auta a tanky. Pak provoz ustal a nastal klid. Zdánlivý. Najednou k večeru z té strany od Karova začala mohutná kanonáda. Granáty létaly přímo nad námi a vybuchovaly někde za lesem. Uvažuji. Z té strany to mohou být a střílet jedině rusové. Za nedlouho z opačné strany lesa se ozvala dělostřelecká palba. V očích máme radost a přání, abychom to přežili. Přestřelka či dělostřelecký souboj trval až do raní hodin. Ze strany od Károva byla palba mohutnější, to jsem nestačil počítat. Od silnice bylo slyšet dunění a hřmění projíždějících aut a tanků. Kdo postupuje a kdo ustupuje? Dunění a rachod vozidel se zdál nějaký jiný. Valtekánia se rozhodl zjistit situaci. Zdálo se mi, že se nekonečně dlouho plížím k silnici. Tak ještě kousek tam k tomu stromu. Zvedám hlavu, vidím jen vešek auta. Na těch autech jsou rudé hvězdy. Zrak mě neklame, je to skutečnost jsme osvobozeni, svobodni, rudá armáda je zde. U silnice jsme jim mávali na pozdrav, tiskli nad hlavou naše ruce, jásali, děkovali. My jsme jim tenkrát všichni, které tehdy osvobodili, byli víc než vděční. To se už vypsat nedá. Bylo 3. května 1945. Dodnes si to všichni pamatujeme a nikdy nezapomeneme. Po druhé jsme se narodili. Pod ochranou rudoarmějců po osvobození se muži a ženy z lesa krátce přestěhovali do opuštěných domů v Krvici. Nás asi šest odvedli do jednoho baráku, mě, maminku, byla tam Anička Peková, paní Stříbrná, vzpomíná paní Cábová. Tam byla stará paní a asi manžel, starý pán. Ta nás tam nechtěla pustit za živýho boha. Zatarasila dveře. A přišel voják a pustit nás musela. Čili de facto konec války, místní obyvatelka a přitom nás viděla zubožený ženský. Paní Kalibová jí doplňuje: Ty domy tam byly vyprázdněné, lidi odešli, na postelích byly jen železné rošty, žádné prádlo. Ale byli jsme pod střechou. Jak už bylo řečeno, všichni mysleli na návrat. Na to, jak se dostat domů. Zápotocký a jeho skupina tam zřídili československou kancelář. Schromažďovali další Čechoslováky, co byli na nucených pracích, v nemocnici, v jiných koncentračních táborech. Z pěti se Sachsenhausenských se skupina rozrostla na 1100 lidí. To byla taková zásada, čím větší skupina, tím snad se dostane domů. Já a Helena Leflerová, které jsme uměli psát trochu na stroji, jsme zpracovávali seznamy naší skupiny. Ty dal zápotocký velení rudé armády, aby je poslali k nám domů, aby o nás věděli. No ale nedošli tam. Nikdo o nich nic neví. Tahle nenápadná poznámka nám později velmi pomohla. A to, že seznam tehdy ženy pořídili. Dostaneme se k tomu za chvíli. A tak putovali Čechoslováci z Křivice dále pěšky ještě několik dnů dalších 150 kilometrů přes Weitendorf a Gustrov do schromažďovacího tábora v Neubrandenburgu. Noclehy a zásoby zajišťovala Rudá armáda. Paní Miloslava Kalibová vyprávěla o jejich příchodu do Neubrandenburgu. To byly tři budovy poměrně nových kasáren. Ačkoliv město bylo zbombardované, tak na střeše těch kasáren byl červený kříž a zůstali zachovány. Stali se schromaždištěm pro cizince. Byly obsazeny lidmi, kteří byli v Německu různého původu a různých národností. Před námi odcházeli Jugoslávci a na jejich místo jsme se tam ubytovali my, Čechoslováci. Už bylo veselý. Dokonce se dostali do biografu, to bylo v Gustrově. V Neubrandenburku zbyl čas třeba i na tanec, v se tancovala beseda. Ale veseleji bylo jen proto, že ani tady, že nám opět nikdo neřekl nic o osudu lidic. Vždyť jste se logicky museli ptát, co je s lidicemi, dotazoval se opět Stanislav Motl. Ale ptali jsme se, ale když viděli, že nic nevíme, tak nám to neprozradili. Až na našich hranicích na Cínovci, když jsme se vraceli. Tam jsme se dozvěděli teprve pravdu o lidicích, odpovídala smutně paní Kalibová. Cesta do Nového Brandenburku. Také Josef Pekárek ve své vzpomínce líčí cestu do Brandenburgu. V Krivici se dlouho nezdržujeme. Odcházíme dále. Stále ještě k severu, sice pěšky a neseme si již jakousi válečnou kořist. Prádlo protože jsme se již dlouho neměli do čeho převléci. Cesta nás vede do zámku ve Weitendorfu. V zámku trávíme celý týden a chodíme si na pastviny dojet sami krávy. Na nádvoří se rozprostřelo tolik ohníčků, protože se každý snaží uvařit si své nejzamilovanější jídlo. Další rozkaz řídí naší cestu do sběrného tábora u Gustrova pěšky. A odtud nastupujeme další cestu k domovu ruskými auty do dalšího sběrného tábora v Novém Brandenburgu. Jsme řádně zásobeni, máme vlastní českou kuchyň, bydlíme v kasárnách a pořádáme již své večírky projevy a zábavy. Ačkoliv se nám daří dobře, přece touží všichni po domově, po rodině, po dětech. Konečně se dotazujeme ruského velitelství po době našeho návratu domů. Odpověď je velmi jasná. Až budou opraveny tratě. Kdy to tak asi bude? Určitě na podzim, zní odpověď, a to byl teprve červen. Jen nezoufat, zní naše heslo. Které lidické ženy se vracely přes Cínovec? Našich 640 lidických žen se vracelo do vlasti 1. června autobusy vypravenými z Poldy Kladno na základě upozornění repatriačního úřadu v Praze. Tomu podal zprávu Antonín Zápotocký a Jaromír Dolanský, kteří se z Neubrandenburgu vrátili do vlasti o pár dní dříve autem. Po přejezdu hranic na Cínovci ženy přespaly v Teplicích, poprvé po třech letech věznění v Čechách a 2. června dojeli domů, tedy nakladno či jinam ke svým blízkým a známým. Lidice už nebyly. Návrat to byl velmi krutý. Za několik dní je čekala první lidická trizna, A později, postupně, zprávy o lidických dětech, na které se tak těšili. Nevěděli ještě, že je nacisté splinovali v chelmu u polské lodže. Přežilo a vrátilo se jich pouhých sedmnáct. Lednové setkání roku 2012 bylo u konce. Měli jsme mnohem lepší představu o pochodech smrti z koncentračního tábora Ravensbrück, ale vynořilo se také mnoho otázek. Jedna základní, které lidické ženy patřily do skupiny těchto 640 žen? Dívám se na ty ženy, ty, které koncentrák přežily. Na fotografii z Neubrandenburku, na fotografii z lesa Ukrivice s českými muži, vězni z pochodu smrti z koncentračního tábora v Sachsenhausen. Ale které z nich to byly? Poznáme je všechny? Měl jsem pocit, že než se vydáme zopakovat jejich cestu pochodu smrti, potřebujeme znát jejich jména. A tak jsem nad fotografií lidických žen z Neubrandenburku pořízenou před jejich odjezdem do Čech později často trápila paní Cábovou a Kalibovou, i její sestru Jaroslavu Skleničkovou. Na neštěstí byla fotografie i mírně rozmazaná. Bylo pro ně lehké poznat sebe, maminku paní Cábové, paní Antonii Říhovou, maminku sester Miloslavy a Jaroslavy Anu Suchánkovou, pak další tváře, Anu Pekovou a Marii a Antonii Stříbrnou, to byly sousedky Říhových ze starých lidic. Také další ženy. Zkoušeli jsme vylučovací metodu. Ptala jsem se, kdo s vámi nešel, kdo se vracel jinak. A zápasili se se jmény. Mnohé ženy se znovu vdali, jmenovali se jinak než v době návratu. Nakonec nás, jak už bylo řečeno, spasil se znám. Ten, který velmi pravděpodobně pořídila paní Kalibová a paní Leflerová v Krivici, či jeho opis vyhotovený v Neubrandenburku. 70 let ležel v Národním archívu, kde jsem ho našla mezi dalšími okupačními seznamy. Mnohokrát mi už pomohl identifikovat další, například Sachsenhausenské vězně. Mezi 700 jmény přeživších československých vězňů bylo přesně 46 men žen z Lidic, všechny v jedné části seznamu. O míle a jaří sestry Miloslava Kalibová a Jaroslava Skleničková, poslední dvě žijící lidické ženy. Tehdy v 45. to byly sestry Suchánkovi, Míla a Jaří, jak se jim říkalo. Říkají si tak dodnes. Z koncentráku a pochodu smrti se vrátili s maminkou Anou Suchánkovou, bylo jí tehdy necelých 50 let. Už s nimi zůstala, žila s nimi až do konce života, Pomáhala s dětmi, s domácností. V Ravensbrücku ztratili tetu Marii Kozlovou, sestru maminky. Byla splinována jako mnohé další ženy vybrané v závěrečných likvidačních selekcích těsně před koncem války 6. dubna 1945. Velmi bolestně nesly ztrátu dalších blízkých, především milovaného tatínka Jaroslava Suchánka, zastřeleného s ostatními lidickými muži. Paní Skleničková dlouho po válce očekávala, že jej někde potká, že se zase shledají. Odmítala uvěřit, že už není. Když ji navštívíte, můžete se na něj podívat na fotografiích, vysí u ní doma na stěně, vidí je každý den. Jsou to dámy jako každá jiná. Taky se občas hádají, jak to sestry dělají. To znám, taky mám sestru. Hádají se, ale mají se rády. Stále dokola jsem se jich ptala, ukazovala fotografie, nahrávala. Oni trpělivě odpovídali a vyprávěli. O lidicích, o těch, co ztratili, o koncentráku, o návratu, o životě potom. Jak museli znovu začít, snažit se zapomenout, jak jen to dokázali. Paní Skleničková o tom napsala dvě knihy. Už zmíněnou jako chlapce by mě zastřelili v roce 2010 a další s názvem Spomínky mě stále tíží z roku 2016. Vypráví o osudech svých své rodiny a lidic na početných přednáškách i v médiích. Vystupuje důrazně proti snahám o zkreslování příběhu tragédie Lidic, například výmyslům o posledních chvílích lidických mužů před popravou o kterých nejsou svědectví ani dokumenty, spochybňování zavraždění lidických dětí. Postrádá svého manžela Mirka, který ji opustil před několika lety, byl pro ní oporou a inspirací jejího života. Zachovává si však nadále svou sílu a optimismus. Miloslava Kalibová sepsala svá svědectví o lidicích nikoli v do knihy, ale v písemných vzpomínkách. Mnohokrát se mi slyšela vyprávět je na početných přednáškách doplněné o rozsáhlé historické znalosti doby nastudované z literatury nejen české, ale i německé, anglické i francouzské. Znalost jazyků využila i ve své práci pro českou sekci Mezinárodního výboru Ravensbrück, jehož byla mnoho let členkou. Zorganizovala jeho setkání v roce 2004 v Lidicích Účastnila se mnoha setkání výboru i v zahraničí. Výrazně přispěla v roce 2009 k návrhu na státní vyznamenání pro Josefínu Napravilovou, která se po mnoho let angažovala v pátrání po lidických dětech. Sama je držitelkou ceny Český patriot 2015 a dalších ocenění. Byla předsedkyní základní organizace Českého svazu bojovníků za svobodu Lidice – Později základní organizace Kladno. Z Českého svazu bojovníků za svobodu ale v roce 2015 se sestrou a Miladou Cábovou vystoupili. Stala se pak zakládající členkou Nového spolku pro zachování odkazu českého odboje. Bez její pomoci, odvážného vystupování, ale zároveň ochoty a laskavosti si neumím akce pochodu lidických žen představit. Nejen já ovlivnila mnohé aktivity svých blízkých. V její práci pro Mezinárodní výbor Ravensbrück pokračuje vnučka Šárka Kadlecová spolu s Gabrielou Havlujovou. Další vnučka Klára Kalibová je výraznou osobností a vybrala si nelehký boj. Obhajuje ty, kteří jsou oběťmi bezpráví páchaného extremistickými, hlavně neonacistickými skupinami. Kromě několika získaných ocenění to mnohem častěji přináší vyhraněné reakce okolí. Miroslav Kaliba, syn Miloslavy Kalibové, je předsedou spolku pro vybudování památníku Josefa Horáka a Josefa Stříbeného v Lidicích. Jeho úsilí Miloslava Kalibová po několik let podporuje. Snacha Marcela Kalibová ji doprovázala na mnoha akcích a přednáškách jako aktivní členka, dnes podporovatelka občanského združení Lidice. Cestou pochodu smrti z do Kryvice. Znali jsme jména všech 640 žen. Zbývalo už jediné drobnost, chtěl by se říci. Jejich 130 kilometrů dlouhou cestu znovu projít. Poprvé jsme ji prošli v roce 2015. Celý svět si připomínal 70 let od výročí konce války a osvobození. Bylo to zároveň výročí smutné kapitoly závěru války a pochodu smrti. Prošli jsme v tom roce dvě trasy. Z Ravensbrücku do Nového Boru a z do Kryvice. Celkem 600 kilometrů a 18 dní jsme strávili na pochodu. Na trase se ke mně připojilo na různé úseky 25 přátel. Připomněli jsme si tím návrat všech lidických žen. A sta tisíců dalších žen a mužů, navracejících se z války zpět do života. Před pochodem 16. dubna 2015 jsme se sešli v lidické oáze. Se zkušenými pochodníky, kteří už se mnou prošli jiné trasy, ale i s novými nadšenci, co se na ně teprve chystali. Chtěla jsem, aby se dostali do atmosféry pochodu smrti, aby věděli, o čem jsou lidice, o čem byla válka, koncentráky. Tentokrát jim o tom autenticky vyprávěly lidické ženy paní Kalibová a paní Cábová, které pochod smrti v Dubnu a v květnu 45 sami prožili. Doplnil pár slov i Antonín Nešpor z vyprávění maminky Ani Nešporové. Vzpomínky doplnili i lidické děti paní Věra Čepelová a paní Jaroslava Součková. Většina zúčastněných jen mlčky naslouchala. Určitě si přestali klást otázku, zda trasu 30 km denně zvládnou a zda se dá občas v noci přespat venku. Chápali, že tehdy to bylo mnohem horší než to, co na trase čeká nás. Až do krivice ženy spaly venku pořád. Byly vysílené, měly chatrné oblečení a obuv. Některé šly bosy. Ušly až 50 kilometrů denně, let, kdy měli jen tři hodiny spánku. Mnozí už si přečetli o jejich pochodu z knihy paní Jaroslavy Skleničkové, jako chlapce by mě zastřelili, nebo z knihy Ozvěn lidické noci, od Stanislava Motla. Slyšeli ho příběh lidic vyprávět u lidické hrušně, kam každoročně v květnu přijíždí na slavnost. Lidické ženy mohly slyšet o početných přednáškách, kterých se nám už několik podařilo zorganizovat. Pro žáky škol i pro dospělé. Třeba při sázení ceřiných lidických hrušní po celé České republice. Nebo pro běžce každoroční štafety lidice žáky, ale i při jiných příležitostech, aby jejich vzpomínky slyšelo co nejvíce lidí, dokud tu možnost ještě máme a jsou mezi námi. Před pochodem opět v Ravensbryku. Budou tam hromadné hroby z konce války, střemisty, čtyřmisty i více oběťmi. Silnicemi tehdy táhly kolony heftlingů na pochodech smrti, prchajících vojáků, civilistů, zajaců. Příkopy byly poseté mrtvými, kdo nestačil tempu, byl nemilosrdně zastřelen. Takové a podobné myšlenky mi táhly hlavou, když jsem přijížděla na konci dubna 2015 do Ravensbrücku. Z vlaku jsem sledovala poklidnou a krásnou krajinu, plnou rozlehlých luk, lesů a jezer, kam si dnes spousta Němců spíš jede odpočinout na dovolenou. Před 70 lety tady zužily poslední boje války. Krajinu prošla fronta. A prošly jí tisíce vězňů a zajatců na pochodech smrti. V památníku koncentračního tábora jsem zhlédla novou část výstavy s názvem Dlouhá cesta zpět. Informace a dokumenty svědectví přeživších, videa, nahrávky. Mnoho bylo věnováno právě pochodům smrti a návratu vězňů zpět domů. Přibyla také deska Mileně Jesenské. Byla osazena při tehdejší slavnosti k 70. výročí osvobození koncentračního tábora s iniciativy Kateřiny Kočkové. Pak jsem se vydala do Firstenberku na místní žbitov podívat se na první hromadný hrob obětí konce války. Bezejmen. Mohou tam ležet i ženy z lidic. Tři se nevrátili z pochodů smrti, dvě prokazatelně s posledním pobytem v koncentračním táboře Ravensbrück. Večer jsem ještě prošla území někdejšího Jugendlágru. Hrozné místo. Dál na sever od tábora mezi bažinami a jezery. Nacisté se tehdy rozhodli převychovat mladé dívky. Tábor s tvrdým reživem, jen o něco mírnějším, než měl samotný ženský láger. Nejhorší to bylo v Jugendlágru v závěru roku 1944. Stal se čekárnou na smrt. Umístěvali zde ženy těžce nemocné k likvidaci. Bez péče a bez stravy je zde nechávali umírat, či jim pomohli na onen svět smrtící injekcí. Tak mi nějak večer před pochodem nebylo veselo. Ale těšilo mě, že se ke mně za pár dní přidají tři vnučky paní Kalibové. A těšili mě SMS a pozdravy od velké spousty přátel, že na mě myslí a přejí mi krásné počasí na cestu. Před cestou jsem pročítala knihu Dny strachu a naděje. Tage der Angst und der Hoffnung, na kterou mě upozornila paní Kalibová. Sestavili v roce 2000 Delia Miller a Madeleine Leipschitz. S pomocí mnoha dalších dobrovolníků, včetně studentů, schromáždili početná svědectví pamětníků a zmapovali trasy a pětní místa pochodu smrti z Ravensbrücku. Pod dozorem SS z Ravensbrücku k Malchovu. První den pochodu v roce 2015 jsem vyrazila z Apelplacu na cestu brzy ráno. Hned za první zatáčkou mě čekalo milé setkání se Zabiné Arendovou z památníku Ravensbrück. Krátce mi řekla o slavnostech k osvobození koncentračního tábora. Vydařili se. Radost měly z účastí ještě relativně mnoha přeživších žen, hlavně z Polska. Pak jsem pokračovala známou cestou na Wesenberg. Nikoli v podnešní hlavní silnici, ale vedle vlevo, lesem podél železniční trati. Tudy přibližně tehdy hlavní cesta vedla. Je zde doloženo několik příběhů o obětech pochodu smrti. Také se několika ženám podařilo uniknout z pochodu smrti a místní lidé je v lese či v obcích skrývali. Byly to vzácné případy pomoci v německých oblastech. Popírají tvrzení Němců po válce, že pomoc v té době za přítomnosti SS a armády možná nebyla. Ve Vesembergu byl na hřbitově další hromadný hrob, ten bylo obtížné najít. Byl nejen bezejmen, ale i bez počtu obětí. Mířila jsem dál na Mirov, kam jsem dorazila v půl osmé večer. Na hřbitově jsem došla k už třetímu hromadnému hrobu 321 obětí z posledních dnů roku 1945. Paní Skleničková ve své knize Jako chlapce by mě zastřelili vzpomínala, jak jim stráže SS až o půlnoci v lese před Mirovem dovolili tři hodiny spánku. Byly po 40 kilometrech pochodu v nedostatečném oblečení, obutí, vyčerpané, mnohé nemocné. Já zamířila za Mirovem, těsně před bývalým letištěm v Rechlinu, do lesa na spaní. V bezpečí, ve spacáku. Ráno byla pořádná zima, všechny ty dny kolem 3 až 5 stupňů. Neumím si představit, jak ženy tehdy venku spaly bez přikrývek, a zahřívali se jedna o druhou. Vězeňkyně v koloně téměř běžely. Výše zmíněná kniha vzpomínek očitých svědků Dny strachu a naděje z roku 2000 uvádí svědectví Ruth Maricen z roku 1999 tehdy obyvatelky Fürstenberku o procházející koloně vězeňky i zastřelení žen. Na konci dubna 1945, 27. nebo 28. jí SS nařídili opustit jejich dům a odejít z města. Přestože její malá dcera byla nemocná, musela ji vzít do kočárku a jít ke svým známým do 12 km vzdálené hájovny Peltskůlu. Dostala se na jednu stras pochodu smrti a viděla, jaké to pro vězentině tehdy bylo. K její vzpomínce o dětech jiná svědectví v knize naopak uváděla, že mezi vězeňkyněmi pochodovali i děti. Ve Steinferde mě dostihla skupina vězeňkyně na pochodu smrti. Po obou stranách šli SS mani a dozorkyně SS sepsy. Byla to velká kolona, jen ženy. Neumím odhadnout, kolik jich bylo. Dětí jsem žádné neviděla. Měli na sobě všechny pruhované nebo šedé vězeňské oblečení. Šla jsem za kolonou s kočárkem. Vzpomínám si, že ty ženy musely jít velmi rychle, téměř běžely. SS je stále popohánili. Nejhorší dojem, který si dodnes silně pamatuji, bylo, že ženám nebylo dovoleno si odskočit. Konali potřebu zachůze, drželi mezi nohama misku nebo hrnek. Ty, které už nemohly jít, byly odvedeny do lesa a zastřeleny. Vím to zcela jistě v případě dvou žen. Druhý den pochodu jsem vyrazila kolem bývalého letiště Rechlin směrem dál na západ. Prohlédla jsem si nedaleký malý památník pobočného koncentračního tábora Recov. Bylo pod mrakem a jako předchozí den příjemně na cestu kolem 12 až 14 stupňů. Prošla jsem silnicí přes jezero Kleine Míric na Fiperov. Z hlavní silnice jsem odbočila na starou cestu na Rebel Míric. U samoty Solcov jsem zastihla starší ženu. Ta mi potvrdila, že tudy opravdu na konci války vedla stará hlavní cesta na Rebel. Také mi vyprávila příběh, který slyšela od maminky. Tehdy kolem jejich domu hnali jeden z pochodů smrti z Ravensbrücku. Přenesli k ním do domu dvě ženy, už polomrtvé. Bohužel obě krátce na to zemřeli. Ještě teď měla v očích smutek a označovala ty časy za velmi těžké, časy pochodů smrti, to den smaršen. Pokračovala jsem polní cestou do Rébel Míric. Mohli by si je naše žijící ženy připomenout na obrázcích, vzpomenout si, že tudy procházeli. K tomu se ještě, jak jsem doufala, brzy spolu dostaneme a prohlédneme je. V Rebel Myric jsem marně hledala hroby obětí z konce války. to je velký, našla jsem jen nic neříkající, ale velmi často používaný nápis Vzpomínáme na všechny oběti války. Pro mě naprosto zavádějící, neli urážející, spojující nespojitelné, tedy oběti nacizmu a ty, kteří za nacistické Německo vraždili. Měla jsem před sebou ještě dlouhou cestu až k Malchovu. Kousek před ním jsem přespala v lese, už s potěšující sms -kou od skupiny Kalibovic vnuček, že mě zítra budou čekat asi v 15 kilometrů vzdáleném Karově z Malchova k osvobození v Krivici. Třetí den na cestě bylo sichravo a mrholilo. Přišla jsem do Malchova kolem starého hřbitova. Žádné hroby z konce války jsem zde nenašla, což bylo s podivem. V Malchově byl velký poboční tábor koncentračního tábora Ravensbrück, kam právě pochod smrti žen z Ravensbrücku původně mířil. Prošla jsem celým městem, a rozehřála se po noclehu v lese na čaji ve vzácně otevřené pekárně. Byl první květen, tedy svátek, všude zavřeno, poklid. Malchov, stejně jako Rebel Miric, je výletní město na jezeře. Já měla hlavu plnou jiných myšlenek. Paní Cábová šla ve skupině, která před Malchovem velmi dlouho čekala na přijetí do tábora snad celý den. V Malchově zažila už vzpomínaný nálet. Ženy se skrčily u stěny kostela, jedna z nich zde zemřela. Paní Skleničková se sestrou a maminkou šly až v další skupině. Před Malchovem je ještě dozorkyně zorganizovala do pěti stupů, ale než došli na náměstí zjistili, že dozor SS je pryč. Spojili se podle národností. Skupina 63 Češek, Včetně 640 žen z Lidic se pak vydala na další cestu. Šlapala se městem dál hledala pomník koncentračního tábora. Až na konci města jsem našla pomník obětem koncentračního tábora obklopený početnými hroby padlých rudárněců. Na ceduli dosti nenápadné byl nápis V blízkosti tohoto místa se nacházel koncentrační tábor Malchov. Nechal jsem tady jako na všech pamětních místech na cestě kartičku o lidicích a pochodu. Pokračoval jsem dál lesem, tady možná, jak vyprávila paní Cábová, tehdy české ženy přespaly už bez dozoru SS. Sice volné, ale nechráněné v neklidné chladné noci. Za zvuků a dunění děl blížící se fronty. Kolem poledne jsem došla do Károva, a setkal jsem se zde s Eliškou, Šárkou, Klárou a její kolegyní Katkou z Prahy. Už se mi šlo veselý. Povídali jsme si, pešelo a nepešelo, než holky stihly natáhnout pláštěnky, většinou déšť ustal. Za noj piserínem nás předjel vůz žený poníky s rozvernou prvomájovou osádkou. Na to tehdy ženy z Lidic asi ani nevzpomněly. Měli jsme sebou vzpomínky, které se psali paní Skleničková do knihy, paní Kalibová pro nás, pro historii. Četli jsme si je v místech, kudy ženy prošly. Mít na trase jejich potomky pro ně byla úžasná zkušenost. Netřeba podotýkat, že paní Kalibová měla ze svých vnuček velkou radost. K večeru jsme došli do Vendyžvárenu nedaleko Goldbergu. Nocovali jsme v 8 kilometrů vzdáleném Sandhofu, kde jsem kousek od něj přespala v lese. Čtvrtý den bylo 2. května. Ten den před 70 lety dorazily lidické ženy do lesa u Krivice. My jsme zamířili přes vesnice do Herzbergu, odkud mé průvodkyně vyrazily zpět domů. Opustila jsem je velmi vděčná za to, že se ke mně přidali, a pokračovala jsem dál do krvice. Únava se začala dostavovat. Trasa byla první den dlouhá, kolem 40 kilometrů, ale aspoň že nepršelo. Vodu jsem také dostala, kdekoliv jsem o ní požádala. Na rozdíl od časů pochodů smrti, kdy heftlingům často odmítli dát. Cesta vedla jen přes několik vesnic v celku opuštěným krajem. Přemítala jsem u starších domků a stodol, jestli v některé z nich nechali ženy přespat. A nebo jim naopak nocleh odmítli. Já přespala v lese pod krivicí. Trochu mě to mrzelo. Chtěla jsem krivici projít a spát až v lese za městem. Tam bylo místo původního tábora vězňů z pochodu smrti ze Sachsenhausenu. Ten večer se českých žen ujali, a oni se konečně cítili v bezpečí. Třetí května se ženy a muži v lese u Krivice dozvěděli, že je přešla fronta a jsou konečně osvobozeni. Pro mne to byl pátý a poslední den pochodu. Vyšla jsem brzy ráno z lesa a čekala mě už jen cesta z Krivice vlakem domů. Ještě v raním oparu jsem v Krivici došla ke křižovatce před jezerem. Směrovka na ní ukazovala na západ, na Šverin, kam ženy cestu nezvolily. Další směrovka byla na jich, na Parchim, kam se vydali mnohé ženy z jiných skupin. Pod směrovkou ležely tři malé bílé kamínky. Vzala jsem je na památku třem dosud žijícím lidickým ženám, které mi tolik pomohly svými vzpomínkami. Pak jsem vyhledala hřbitov. Přímo před hlavním vchodem byla řada bílých křížů a zřejmě nedávno osazená deska se jmény padlých německých vojáků v druhé světové válce. Hromadný hrob ostatním obětem byl až vzadu na Žbytově. Bez jmén a celkového počtu obětí, ještě kousek dále už se jmény byl hrob polských matek a dětí nasazených zde na nucené práce. Došla jsem do cíle. Vlak měl za chvilku. Přes Šverin a Berlín jsem se vracela domů. Přes Cínovec do Čech, čas návratu. Jak už víte, na rozdíl ode mne lidické ženy čekalo z Krivice ještě dalších 150 km do shromaždiště v Neubrandenburku. Ženy se pak vracely domů až 1. června 1945 přes Cínovec. Na hranicích na Cínovci je vítala místní posádka Československé armády státní hymnou. Vojáci měli slzy v očích. Od nich se teprve ženy dozvěděli, co se stalo v Lidicích. Některé to dokázali přijmout a pochopit až vkladně. Na upomínku této události byl 31. května 2015 na Cínovci odhalen pomník návratu 640 lidických žen. Šlo o iniciativu občanského združení Lidice za podpory pana starosty Dubí Jaroslava Pípala a místních organizací Československé obce legionářské a Českého svazu bojovníků za svobodu. Přijeli Lidické ženy paní Kalibová a paní Cábová. Byly to pro ně velmi dojemné a silné okamžiky, jako by se obě ženy při zvuku národní hymny přenesly o 70 let nazpět. Také paní Věra Čepelová, přeživší lidické dítě, se odhalení pomníku zúčastnila. Vzpomínala jistě na maminku, paní Boženu Vokatou, která se z lágru vrátila s jinou skupinou žen. Přes Cínovec projížděli a procházeli mnozí navracející se vězni z pochodů smrti i koncentračních táborů. 10. června 1945 tudy projeli, také z Neubrandenburgu českoslovenští muži osvobození vězni z koncentračního tábora Sachsenhausen. Z jejich přejezdu přes Cínovec existují vzpomínky, ale i vzácné fotografie. Stejně tak i z jejich příjezdu do Prahy. Fotografii lidických žen z přejezdu hranic bohužel nemáme. Až přivítání nakladně u Floriána jiné skupiny žen je zachyceno. Tu radost z návratu, kterou jsem vždycky jako dítě vnímala na fotkách z osvobození, ve skutečnosti leco skalilo. Tolik vraždění a utrpení, které oči nemohly nevidět. Bolest duševní i fyzická, útrapy, mučení, hlad. To nešlo necítit, jen tak vzpomenout. Strach o své blízké zda jsou v pořádku a přežili. I přesto tito lidé s ostatními radostně slavili konec konec té hrozné války, nepochopitelné hrůzy opaku lidskosti, začátek nové naděje. Na Cínovci od pomníku návratu lidických žen vždycky popojdu k hraničnímu buku. Dnes malému boučku byl vysazen v roce 2007, jeho stoletý mohutný předchůdce tady byl od roku 1537 až do svého úplného rozpadu v 70. letech. Pak ještě předu kousek dál do Německa. Jsou tam mělká údolí, pole, louky, malé vesnice, malebná krajina. Odlišná od horského stoupání a chladných prudkých strání na české straně. Těmi německými cestami a údolími za Cínovcem také prošlo několik pochodů smrti, mužů i žen dále do Čech. Také se vraceli do vlasti, ale pod bytím, týráním stráží SS. Mnozí nedošli, jak o tom svědčí hromadný hrob třeba v nedalekých Fojtovicích. Vím o nich zatím jen zlomky informací, ale časem je doplním. Jejich trasy projdeme a pokusíme se v sousedních německých vesnicích připomenout. Posloužilo by to vzájemné úctě, porozumění novému životu ve spravedlivé schodě. Nikoli odpuštění. Už totiž většinou nemá kdo odpouštět. Ani komu. Konečně doma ve svobodné republice. Josef Pekárek zachytil vzpomínku na návrat mužů, kteří se vraceli z Neubrandenburgu přes Cínovec o týden později. Hladinu našeho zdánlivě klidného života rozvířila zpráva, že přijelo z Prahy auto s poručíkem Kňourkem, který se dostal jako ošetřovatel první z revíru domů. Naše zvědavost je nesmírná a dotazy neberou konce. Jsou naši naživu, žijí naši děti v lidicích, vrátil se otec z vězení, kdo zahynul při bombardování a podobně. Poručík Kňourek se vrací rychle do Prahy a organizuje výpravu aut. Za dlouhý týden čekání jsme byli odměněni. Přijelo pro nás 630 nákladních aut a autokarů. Nedáváme se nikým zdržovat, musíme domů, domů. Na velikém kasárenském nádvoří uspořádán byl veliký táborový oheň, auta dána do pořádku a ráno dne 9. června jedeme domů. Dlouhá kolona aut míří si to z Nového Brandenburku k jihu, jedeme kolem Ravensbricku, zastavujeme v Sachsenhausenu. Někteří se jdou podívat na své mučírny, ale rychle se vracejí, aby se v cestě pokračovalo přes rozbitý Berlín. Noc strávíme na dálnici před Drážďanami. Skoro ráno dala se naše kolona na zbytek cesty do Prahy. Je krásný jarní den, příroda se probudila k životu a v nás hárá touha být již na hranicích. Dopoledne o 11. hodině dosahujeme hranice u Cinvaldu, tedy Cínovce. Pohnutí, jaké nelze jen tak zažít. Vlají naše československé prapory, ve stoje na autech zpíváme naši hymnu, objímáme se radostí. Ještě první fotografování na hranicích, jedeme dál přes Litoměřice a Terezín do Prahy. Konečně jsme doma u nás ve Svobodné republice Československé. Praha nás vítala a my jsme vítali naši osvobozenou vlast. Návrat domů V roce 2015 vznikla ještě další vzpomínka. Velmi autentická. Stanislav Motl vysílal 6. června nový rozhlasový pořad Návrat domů, sestavený z unikátních vzpomínek lidických žen na pochod smrti a jejich návrat. V roce 2002 měl ještě šanci natočit mnohé z nich, které už jsem vyslechnout nemohla. V pořadu zazněly vzpomínky lidických žen Ani Nešporové, Miloslavy Kalibové, Jaroslavy Skleničkové, Jarmily Nové, Milady Cábové, Jeřiny Vachterové, Boženy Vodráškové a Bedřišky Pokorné. Motl představil k početným posluchačům pořadu stopy fakta tajemství drama posledních důválky, a peklo pochodů smrti, jejich osvobození a krutý návrat. Pořad zahájil projev prezidenta Edvarda Beneše k mnoha tisícovému davu na lidické trizně 10. června 1945. Velmi prorocky v něm zaznělo. Nebude však trvat dlouho a budeme slyšet různé všelijak formované a v systémy vypracované omluvy, výmluvy, a omývání všeho toho, čeho se Němci v této válce tak neslíchaně nelidsky dopouštěli. Ať to svět uslyší, nechť nezapomene na tato fakta. To, co v lidickém zločinu nejvíce ohromilo celý svět, bylo to, že přesně po připraveném, chladně uváženém a s nejhorším cynizmem provedeném vyvraždění nevinného lidického obyvatelstva. Bylo vydáno oficiální německé komuniké, jímž se německá vláda slavnostně k této ničemnosti hlásila, z čehož vycházelo, že to byly represálie na přiznaně nevinných lidech, že to byl prostě výraz vraždícího zastrašujícího teroru. Z něhož si německý režim vytvořil veřejně hlásanou a hájenou státní právní doktrínu. To nebylo něco náhodného. To byl systém. Lidické ženy, a nejen oni, neustále opakovali. Nesmí se na to všechno zapomenout. Snažili se žít nový život přes všechny ty hrůzy, kterým je nacismus vystavil. Zdělovat své vzpomínky na bolesti a smutku, kterým vzpomínání muselo působit. Mnohé z nich to dokázali po mnoho let a považovali to za svou povinnost. Vyjádřeno slovy Stanislava Motla v závěru jeho pořadu. Statečnost těchto žen bere i po letech dech. O Miladě. Lidická žena Milada Cábová, Míla Rozenáříhová. Z koncentráku se vrátila ona i její maminka Antonie. Měla štěstí, že její snoubenec nebyl z lidic. A tedy přežil a čekal na ní. Hned po válce se vzali. Stráta blízkých tatínka zastřelili a samotné vypálení lidic ji tehdy velice zasáhlo. Její vyprávění, jak vzala po návratu u sestry kolo a jela se na pláň, kde dřív vesnice stála podívat, mám hluboce zapsané. Jela tajně, nechtěli tam lidické ženy pouštět. Snažili se toho pohledu uchránit. Bylo to večer, jak říkala, ani ptáček nezaspíval, žádné stromy tam nebyly, jen plán. Přitom byla velmi radostné povahy, to byly snad jediné okamžiky, kdy ji viděl člověk se zasmušilou tváří. Vždycky mě velmi pozbuzovala a děkovala, že jsme prošli jejich pochod smrti z Javensbrýku do Krivice. Beru si sebou ve vzpomínkách na pochody každý rok. Díky ní vidím ty ženy i dnes. Vidím je zpátky v koncentráku. Na pochodu smrti, po návratu, na trzně v lidicích. Jak ty hrůzy mohly vydržet a přežít, to stále nevím. Zvyknete si na všechno. Musíte. Nic jiného vám nezbývá. To jsem od ní často slyšela. Víte, že musíte přežít, věříte, že to musí skončit. Nepřestat věřit. Vážit si života a svobody. Často říkala, že děti na tom byly nejhůř, že pochopila, až když měla své vlastní děti, čím si museli projít lidické matky. Sama prošla těžkým osudem se synem Luborem, který se v srpnu 1946 narodil s vážnou poruchou zraku a neurologickými problémy. Paní Cábová totiž otěhotnila příliš brzy po návratu její tělo se ještě nezotavilo dostatečně z následků těžkých podmínek koncentráku. Cera Hana se jí narodila už v pořádku. Paní Cábovou jsem naštívila v roce 2015 v červnu po pochodu a v září. Prohlíželi jsme spolu fotky z pochodu, domy, cesty, ulice měst, ale také snímky z první lidické trizny. Říkala, že tam nikdy nemohla sebe ani maminku najít. Vyprávěla mi, jak se ten den s ženami schromáždili u Buštěhradu a pak se přes pláň vydali k tribuně, která zde byla postavena. Mnoho si z průběhu trizny nepamatovala, jenže to byl hrozně bolestný zážitek. Přehrála jsem jí i pořad Stanislava Motla návrat domů, který nesmírně potěšil. Mimochodem, podobně potěšil i paní Kalibovou. Pouštila si ho prý doma do sluchátek na plné pecky, jak mi sdělili její blízcí. Paní Cábová mi pak opakovala, že se musíme setkat a fotky z našeho pochodu projít všichni společně. Svolala jsem setkání do lidické oázy na 14. listopadu 2015. Zavolala jsem paní Cábové den předtím. Zastihla jsem ji v nemocnici. 17. listopadu 2015 zemřela. To bylo bolestné pro mne, pro nás všechny. Jen věřím, že odešla s klidným pocitem, že na lidice a utrpení, které prožili, se nezapomíná. Tak, jak si to přála.